Obecně prospěšná společnost Skok do života má nové prostory na Moravském předměstí. Oficiálně se otevřely v rámci halloweenské party. K součástí halloweenské party bude jednak promítání filmu o naší společnosti, v němž řada z nich vystupovala. Jeho premiéra byla sice před prázdninami, ale většina lidí ho bohužel nemohla shlídnout, protože to bylo promítání venkovní, takže dneska máme takovou druhou premiéru. Pak bude následovat stezka odvahy právě tady po části Masarykovy a Benešovy třídy a následně propukne tady opravdový čarodějnický rej právě v těchto prostorách, který bude spojen s videodiskotékou. Skok do života poskytuje na území Hradce Králové kvalitní služby, které umožňují lidem s mentálním postižením získat sebedůvěru, samostatnost a odpovědnost, aby vnímali svůj život jako smysluplný a srovnatelný s životy ostatních lidí. My tady dneska otevíráme vzdělávací prostory především pro pracovníky v sociálních službách a pro sociální pracovníky. Pro naše uživatele, osoby s mentálním postižením, bude tento prostor sloužit především odpoledne na odpočinkové aktivity a na různé typy klubů. Takže dneska je to spíš pro naši novou cílovou skupinu a to jsou právě pracovníci, kteří pracují s lidmi s mentálním postižením. V rámci dne otevřených dveří si mohla veřejnost prohlédnout nejen nové prostory, ale i dílny a výrobky klientů.